Investoři by měli držet část svých peněz mimo hlavní proud kapitálových a finančních trhů a hledat příležitosti ve spekulativnějších aktivech, které mají specifický příběh. Oportunitním investicím patří dnešní investorský magazín, ale bude toho samozřejmě mnohem víc. 20-minutovka prošpikovaná investicemi se rozjíždí právě teď. Vedle akcií a dluhopisů získávají na popularitě také alternativní investice a strategie. Jejich cílem je vydělávat i v době, kdy se kapitálovým trhům nedaří. Teď přichází období zvýšeného kolísání a proto investoři hledají nějaké možnosti, jak investovat do nástrojů, které nejsou úplně navázány na finanční trhy. Jaká rizika, o kterých se až tak často nemluví, mohou ovlivnit dění na trzích v dalších měsících? Zeptali jsme se českých tržních profesionálů. Slavný investor Byron Wien rád komentuje dění na trzích. Ty se ale vyvíjejí hodně rychle a tak nedávno sestavil přece jen nadčasovější seznam dobře míněných rad pro úspěšnou kariéru. Mohou se hodit i vám. Vaše investice, váš život, vaše budoucnost. Sledujete investorský magazín s Petrem Novotným. Investorský magazín začíná shrnutím toho nejdůležitějšího, co se odehrálo na trzích a v ekonomice v uplynulých dnech. Hospodářské výsledky na Wall Street už zveřejnila necelá stovka společností, z nichž většina reportovala zisk nad odhady analytiků. V třetím dubnovém týdnu výsledky zveřejnili například společnosti Netflix, Johnson & Johnson a American Express, nebo velké banky v čele s Goldman Sachs a Bank of America. Akciové indexy se vrátily do blízkosti historických maxim a například S&P 500 Total Return, který zohledňuje i dividendy, rekord již posunul. Cena zlata sestoupila na letošní minimum pod $1,280 za trojskou unci. Poptávku podkopávají příznivé ekonomické údaje, které přesunuly zájem investorů k rizikovějším aktivům, jako jsou akcie. Někteří vedoucí představitelé Evropské centrální banky se domnívají, že ekonomické prognózy instituce jsou až příliš optimistické, řekli agentuře Reuters nejmenované zdroje obeznámené s diskuzemi v rámci měnové autority eurozóny. Někteří činitelé banky údajně dokonce zpochybňují přesnost prognostických modelů ECB. Loňský rok připomněl, že někdy ani diverzifikace portfolia mezi akciovou a dluhopisovou složku nemusí stačit. Kde mohou investoři hledat alternativní příležitosti, v našem studiu vysvětlil Lukáš Vácha ze společnosti Concek Investment Management. Běžný investor využívá dneska zejména podílové fondy, které jsou navázány na vývoj na finančních trzích. Ten byl v uplynulých 9 letech velmi pěkný, nicméně teď přichází období zvýšeného kolísání a proto investoři hledají nějaké možnosti, jak investovat do nástrojů, které nejsou úplně navázány na finanční trhy a které jim mohou přinést výnos, i když zrovna finanční trhy nejdou nahoru. Proto jsou dneska tolik v modě ty takzvané alternativní investice. Často je to jenom o tom, že jsou to investice do nástrojů, které mají určité zpoždění, časové zpoždění za vývojem finančních trhů, takže ten výplach, který přišel na finanční trhy, tam teprve přijde, ale často jsou to velmi racionální investice do aktiv, které jsou svým způsobem acyklické. Příklad může být z těch reálných aktiv například zemědělská půda, anebo to potom můžou být určité obchodní techniky, jako například využívání short-sellingu nebo různých derivátových nástrojů, například na růst úrokových sazeb a podobně. A tyhle ty nástroje se potom opravdu můžou chovat jinak, než se chovají ty standardní finanční trhy. Jak to vypadá ve vašem případě? Tak my jsme se před 6 lety rozhodli založit investiční fond kvalifikovaných investorů Concek Opportunity. Tím hlavním smyslem bylo to realizovat ty naše výkladní myšlenky, které nikde jinde realizovat nemůžeme, protože jsou tam velmi, velmi úzké investiční limity, tak proto jsme se rozhodli založit fond, který žádné přísné investiční limity mít nebude a budeme tam investovat moc opravdu tak, jak si myslíme, že je adekvátní aktuální situaci a využívat investiční příležitosti, které si myslíme, že jsou aktuálně dobré. Takže ten fond existuje nějakých 6 let.
let v průměru přinesl investorům výnos okolo 5% ročně, přičemž byl poměrně hvězdný loňský rok, kdy si fond připsal 20%, přestože ostatní finanční trhy šly dolů a v podstatě většině fondů se nedařilo, tak nám se zadařilo. A co bylo v portfoliu? Asi takovou jako hlavní sázku, nebo to, co tam přineslo největší díl toho zhodnocení, byly akcie firmy Gorenje, kdy ta firma byla koupena velkým čínským gigantem a v podstatě došlo tam ke skokovému zhodnocení této akcie, takže na tom i ten fond viděl, protože tam byl velký podíl. Hodně se nám dařilo i hodně se materializovala i myšlenka, na kterou jsme sázeli posledních několik let, a to je růst úrokových sazeb v Čechách. To jsme tak říkajíc vyseděli a vyseděli jsme to až do loňského roku, kdy se to konečně materializovalo a úrokové sazby vzrostly, takže to byl jako další porce výnosu pro náš fond. A co letos? Kde vidíte ty alternativy? Tak asi nejvýznamnější sázka, hodně populární teď je Ukrajina, díky aktuálním prezidentským volbám, které se tam konají. My sázíme momentálně na ukrajinské státní dluhopisy, které přinášejí pro českého investora velmi pohádkové výnosy. Jen pro představu, dvouleté ukrajinské dluhopisy, státní ukrajinské dluhopisy v ukrajinské hřivně nesou okolo 20%, takže to je pro českého investora až téměř jako lichvářský úrok. A sázíme tam na to, že situace na Ukrajině už příliš horší být nemůže. Vztahy s Ruskem jsou na bodu mrazu, v podstatě další zhoršení by znamenalo spíš nějaký otevřený válečný konflikt, ale do té míry jsme optimisti, že k tomu nedojde a myslíme si, že ta situace má spíše potenciál se zlepšovat, než dále zhoršovat. Je to vidět, že Ukrajina si i postupně získává přízeň velkých zahraničních institucionálních investorů, kteří tam začínají investovat. Je stále na kapačkách Mezinárodního měnového fondu, takže musí prostě respektovat pravidla a ten příklon k západu je tam poměrně hodně patrný, takže to si myslíme, že tam bude držet tamní politickou scénu na úzdě. Další sázky jsme možná v rozporu nebo oproti většině na trhu si myslíme, že by to letos nemusela mít úplně jednoduché česká koruna. I tím, jak v současné době pravděpodobně už nebude docházet k výraznějšímu zvyšování sazeb Českou národní bankou, to znamená, česká koruna už pro zahraniční investory nebude tolik atraktivní a myslíme si, že vzhledem k tomu, že například držba českých státních dluhopisů zahraničními investory je v historickém srovnání velmi, velmi velká a myslíme si, že tím, jak zahraniční investoři budou trošku zklamáni právě z toho úrokového vývoje i trošku z vývoje veřejných financí, který tím, jak končí konjunktura, tak se pravděpodobně bude taky zhoršovat, tak zahraniční investoři budou odcházet a koruna to bude mít těžké a měla by oslabit a to je jedna z věcí, na které sázíme. Jakou hladinu musí udržet cena lehké americké ropy WTI, aby mohla pokračovat v letošní býčí jízdě? Podle respektované technické analytičky Louis Yamadové je klíčové rozmezí 60 až 61 dolarů za barel. Právě ta je důležitou úrovní podpory, od které se cena barelu může odrážet výše až k rezistenci na 64 dolarech. Prolomení této hladiny odporu by otevřelo prostor k posilování ropy k 70 dolarům za barel. Většina žen se podílí na každodenní správě financí, jako jsou platba účtu nebo plánování výdajů, ale 60% z nich se nezapojuje do dlouhodobého finančního plánování, jako jsou investice, pojistky nebo důchodové plány. Vyplývá to z mezinárodního průzkumu, který provedla UBS. Důvody toho, proč se ženy nevěnují dlouhodobému finančnímu plánování, vidí většina z nich v tom, že partner je hlavní živitel rodiny a o správě financí víc ví. Co by si americký akciový bík počal bez zpětných odkupů akcí? Loni veřejně obchodované společnosti skoupily vlastní akcie za rekordních 806 miliard dolarů, což bylo asi o polovinu více než v roce 2017. Zůstávají tak největším zdrojem poptávky na burzách.
Pokud projde legislativní návrh na zákaz odkupu vlastních akcí v americkém senátu, podle Goldman Sachs to může výrazně ovlivnit další vývoj na trzích. Černé labutě už z definice nelze očekávat. I tak jsme se ale několika tržních profíků zeptali, jaká výrazná rizika vnímají na prahu druhého kvartálu. Černou labutí pro druhé čtvrtletí letošního roku je Německo, potažmo evropská ekonomika. Čísla z německého průmyslu jsou v posledních měsících celkem dost negativní a stále se zhoršují i situace v eurozóně. Ekonomická aktivita se v posledních měsících snižuje. To vše může mít dopad na Evropskou centrální banku, na její měnovou politiku a na to, jak Evropská centrální banka bude vnímat rizika směrem k druhé polovině letošního roku. A nelze vůbec vyloučit, že pokud by stále chodila, řekněme, horší a zhoršující se čísla, že Evropská centrální banka trhy připraví v tom extrémním případě až na možné nové kvantitativní uvolňování, to znamená zjednodušeně nákup státních dluhopisů evropských zemí. Druhý kvartál černé labutě, s dovolením vynechám Brexit, co všechno se může stát, a nebo Trumpovy obchodní války, ale zaměřím se na to, co se děje na dluhopisovém trhu. Současný cyklus trvá dlouho, americká výnosová křivka je téměř plochá, což je určité varování, že cyklus může skončit a může přijít recese. Co je ale mnohem důležitější, je, co se děje na trhu podnikových dluhopisů, takzvaných korporátních bondů, který zdaleka neukazuje takový problém jako celková výnosová křivka, kde korporátní dluhopisy, jejich investoři jsou zatím celku klidu. Co je to riziko? Je to, že dluhopisů v rámci kvantitativního uvolňování vzniklo opravdu hodně a zejména zhoršila se kreditní kvalita, to znamená ratingy průměrných dluhopisů se zhoršily. Kdyby chlapci z korporátních dluhopisů začali cítit, že je v ekonomice problém, tak to může být skutečně černá labuť, která se ukáže jako velký problém, když se roztáhnou takzvané spready. To znamená, když dluhopisy, za které si půjčují podniky, tak ta sazba začne zrůstat oproti tomu, za kolik si půjčuje americká vláda. A to, že se něco takového stane, je něco, co může být černá labuť a čeho je skutečně důvod se obávat. Pokud se zamyslíme nad tím termínem černé labutě, vidíme, že jsou ve své podstatě nepředpověditelné, protože černá labuť vždy přiletí od někoho, kde to nečekáme. Nicméně, pokud bychom se nad tím měli zamyslet, tak odkud by mohlo přijít něco špatného, nečekaného, tak bych řekl, že to z toho pole mezinárodního obchodu. Protože možná se trošku zapomnělo na ty tenze mezi Čínou a USA. Už to není na prvních stránkách novinových titulků. Samozřejmě, pokud by znovu ty obchodní cla a eskalace těchto obchodních napětí přišla, může to utlumit významně mezinárodní obchod a ten pak může ekonomiky uvrhnout do poměrně hluboké recese. Proto to pro mě je ta černá labuť. Nechci říkat, jak k tomu dojde, ale samozřejmě je to asi, vidím to z těch velkých nebezpečí, jedno to z nejpravděpodobnějších. Co by se stalo? Akcie, samozřejmě pro ně by to byl negativní scénář, naopak pro bezpečná aktiva, jako jsou dobré státní dluhopisy nebo ty nejkvalitnější státní dluhopisy, by to byl ten scénář jakoby dobrý. Nicméně bychom se opět potýkali s velmi nízkými výnosy, zápornými výnosy a podobně na těchto druzích cenných papírů. Paradoxně, i když by se jednalo mezi USA a Čínou, by byl ten problém, tak pravděpodobně to teritorium, které by bylo bezpečné, by bylo právě to americké, to znamená americké dluhopisy samozřejmě, ale i akcie by určitě neprodělaly takový propad, jako třeba Evropa, evropské nebo čínské, asijské a podobně. Co se týče možné černé labutě, která by nás mohla očekávat, tak určitě se bude týkat následující situace. Přednedávnem byl zveřejněn index nákupních manažerů, který se původně pohyboval lehce pod hranicí expanze, ale potom vyhlášení velmi dramaticky klesl až do stupně kontrakce. Dostal se zhruba na hladinu 45. Indexy tadyhle v té době na to reagovaly prudkým poklesem a je vidět, že tadyto zveřejnění vlastně nám signalizuje ten náhled nákupních manažerů, kteří mají vhled do budoucího chování trhů a je vidět, že očekávají nějaký problém. Pokud i v dalším vyhlašování
ten index opět klesne, tak je jasné, že nás ten problém opravdu očekává a signalizuje to i následující tabulka, kterou zde vidíme, kde máme vlastně poměr výnosu z desetiletých dluhopisů a k tomu krátkodobé výnosy z dluhopisů a je vidět, že ty dlouhodobé, ty desetileté výnosy mají v současné době nižší výnos, což je úplně absurdní, oproti těm krátkodobým. A vždycky, když se v situaci v historii tadyhle ta situace stala, tak následovala poměrně hodně dramatická krize. A na tom grafu vidíme, že se už blížíme k té hodnotě nula, to znamená, ta krize je vyloženě na startu. Ve druhém kvartále je Černá labuť v podstatě na snadě a řekl bych, že je to cokoliv, co se bude týkat Velké Británie. Otázka Brexitu už je skloňovaná nějakou dobu, ale nepříliš lidí si uvědomuje, že britské ostrovy teď zažívají, řekl bych, vysídlení určitých velkých společností, které se zabývají službama. Můžou to být například finanční služby, ale i realitní služby a tak dál. A všechno, co podniká na evropském kontinentě a sídlí ve Velké Británii, utíká z Velké Británie. Jako následek můžeme vidět už teď pokles sektoru služeb ve Velké Británii a má to i dopady na kapitálový trh. Víceprezident společnosti Blackstone, Byron Wynne, není v 86 letech žádný mladík. Nejen ve vedení firmy toho zažil, ale opravdu hodně. Nedávno sestavil seznam toho, co mu během jeho dlouhé kariéry nejvíc pomohlo. Tady jsou jeho rady. Týdnu také navštivte naše facebookové stránky, kam jsme umístili odkaz na speciál o příležitostech, které nabízí 5G sítě. Ještě předtím s námi ale nahlédněte do ekonomického kalendáře na nový obchodní týden. Poslední dubnový týden bude v Evropě zkrácený o pondělní velikonoční svátek. V Asii a Americe se ale obchoduje. Ostře sledovaná bude nadále výsledková sezóna za první čtvrtletí. Ve Spojených státech oznámí svá čísla mimo jiné Facebook, Microsoft a Amazon a dále Ford, Intel, Coca-Cola, Chevron a ExxonMobil, Visa či Caterpillar. V Evropě se přidají RBS, Peugeot a Renault, Gazprom, AstraZeneca, Carrefour, Heineken nebo Total. Americký makroekonomický kalendář otevřou v pondělí index aktivity chicagského Fedu a prodeje starších domů. V úterý budou zajímavé prodeje nových nemovitostí a index cen realit. Ve středu jsou na řadě zásoby ropy a ve čtvrtek budou investoři zvědaví na zakázky na zboží dlouhodobé spotřeby. V pátek pak vyjde první odhad vývoje HDP v prvním čtvrtletí a také index spotřebitelské důvěry Michiganské univerzity.
V Evropě budou v úterý podstatné indexy nákupních manažerů a spotřebitelská důvěra a ve středu německý index podnikatelské nálady IFO. Ve čtvrtek vydá Evropská komise svou ekonomickou prognózu. V Česku se pouze ve středu dozvíme, jak se v dubnu vyvíjela podnikatelská a spotřebitelská důvěra. Na dalších globálně významných trzích vyjde v úterý japonský index nákupních manažerů a ve středu rozhodne o měnové politice Centrální banka v Kanadě. O den později přijde na řadu měnová autorita v Japonsku a v pátek ještě země vycházejícího slunce dodá na trhy zprávy o nezaměstnanosti, maloobchodních tržbách a průmyslové výrobě. A to je z pořadu, kde se potkávají velcí burzovní hráči s drobnými investory všechno. Užijte si Velikonoce a nezapomeňte si za týden pustit investorský magazín. Naschledanou.